nejvíc, špioni v akci, agenti skuteční, jen menší. Dnes v 17:30 na Disney Channel. Tohle léto mějte oči otevřené a dívejte se na úžasné filmy na Disney Channel. Ty to v sobě máš. Užijte si léto s úžasnými filmy. Ve všední dny ve 12:30 pouze na Disney Channel. Tento měsíc je měsícem Hannah Oke na Disney Channel. Uvidíte všechny nezapomenutelné momenty seriálu Hannah Montana. Rock and roll! A zaspíváte si ty nejpopulárnější superhity Hannah Montany. How did I get here? A právě ty se můžeš stát příští rockovou hvězdou. Vezmi si mikrofon a vzhůru na pódium. Hannah Oke. Ve všední dny od 10:35 pouze na Disney Channel. Easy Original Roller. Píše jako pero. S ergonomickým úchopem pro snadné psaní. Pro leváky i praváky. S vyměnitelnou náplní. Zmizíkovatelný. Easy Original od Stabilo. Na Disney Channel má talent zelenou. Nebudete věřit tomu, co všechno hvězdy z Disney dokáží, až uvidíte, jak velký mají talent. Sami o tom rozhodněte a sledujte nejtalentovanější okamžiky svých oblíbených Disney pořadů. Hvězdy z Disney mají talent. V sobotu 27. a v neděli 28. srpna na Disney Channel. Tak začneme. Dostanu. To je paráda. To je nesmysl. Phineas a Ferb jsou vždycky u toho. O víkendech 10 hodin na Disney Channel. Seznamte se s Fionou, dívkou kůpových snů a další rivalkou Keta. Musím svoji Fionu chránit před Ketem.
Dostane Coop někdy svou dívku? Jo, jdi odtamtud! Kid versus Cat. Ve všední dny v 15:40 na Disney Channel. Panečku, chápeš to? Tancujeme v televizi. Já vím, ale jako by to bylo včera, když jsme si hráli jako malí holky na babu a na schovku. Jsme tak děsně světácký. Tak dospělí. Ha. Jdeme hopsat.